Opozice zuří kvůli migrační reformě a plánuje i mimořádné jednání sněmovny. O co jde? Státy budou muset zemím, které jsou migrací nejvíce zatížené, pomáhat finančně. V partii Terezie Tománkové to kritizoval Patrik Nacher z Hnutí ANO. Ministr vnitra Rakušan dohodu chválí. Konec myšlenky povinných kvót, to je podle Víta Rakušana výsledkem dohody ministrů zemí 27. Země, která uprchlíka nepřijme, bude muset zaplatit pokutu. Česka se to zatím netýká. Česká republika v současné době, a to je vítězství českého vyjednávání, žádné peníze nikomu platit nebude, protože jsme si prosadili do usnesení, že pokud jsme zasaženi ukrajinskou migrační krizí, jsme z toho solidárního mechanismu v současné době dokonce zcela vyjmuti. Podle ministra je tak dohoda pro Česko výhodná. Opozice ale mluví o zradě. Solidarita nemá být povinná, má být přirozená a ukrajinská krize jasně ukázala, že i země, které toto odmítají, tak Polsko, Česká republika v tomhle tom případě, tak jsou velmi solidární. To znamená, tohleto je zase dělení té Evropy na východ a západ a to je to, co mě osobně a nám vadí. Tady je postavená ta otázka tak, buď je přijmete, anebo zaplatíte takovou sumu, že se vám to teda nebude chtít, jo, tak je radši přijmete. Mně připadá, že to je férové řešení, to znamená, pokud tu někdo teď straší tím, že pokud bude tato úprava přijata parlamentem, Evropským parlamentem, budou k nám proudit uprchlíci, tak nemluví pravdu. Kvůli nejasnostem kolem migrační reformy se už příští týden ve středu tady ve sněmovně mimořádně sejdou na popurhnutí ANO poslanci. Tady nehrozí, že sem přijdou nějací lidé na kvóty. Tady nehrozí, že na tom Česká republika bude tratná. A to, co oni dělají, je pouze vyvolávání strachu za účelem získání nějakých laciných bodů. Dohodu teď musí posvětit Evropský parlament. Jan Socha, CNN, Prima News.